Čau párci, já jsem Dan Hanuš a připravil jsem si pro vás takový flashback video. Většina z vás je mladší jak já a proto bych vám chtěl ukázat nějaký typický věci z mojeho dětství. Vemu vás do doby, kdy jsem malej Danča radoval s pyžama s Jerrym. Taky už za mlada jsem byl hodně drsný motorkář. Učil jsem se moje taneční kreace na Dádu Patrasovou, na který teď balím holky. V té době jsem za sebou tahal ještě Kačera, stejně tak jako Justin Bieber. A díky tomu neexistovalo slovo své. Protože my jsme si jeli úplně jiný štýlky v šustňákovkách. Nevím teda, jestli někdo z vás zná tady ty dvě divné věci, protože tohleto je kazeta na video a tohle je kazeta na muziku. Je ti teda určitě jasný, že tady na tom si nenašel svůj oblíbenou Selenu Gomez, strčil si to do takovýhleho převaděče spojitosti, který mu se říká Walkman. Zapnul si play a hrál si. Dal si to za gumu od trenek a šel si po ulici jak pán. Dřív jsme úplně i jinak felili s kámošema. Musel si vzít kouzelný sluchátko, vytočit číslo svého kámoše, který si nejspíš znal úplně na spad. Teď jsem to zkazil. No, dobrý den, je doma Kuba. Jo, tak já počkám chvíli. No, ahoj Kubo, nepůjdem si zahrát Pogy? Nebo Pokémony? Tak jo, tak já přijdu. Takže měl jste domluvený, máma ti akorát řekla, že musíš přijít včas domů, což bylo většinou, když se rozsvícely lampy. Víš co? Nechci to. No a když bylo hnusně, tak si nejspíš sednul k tomuhle. A nebo si zandával Mária tady na té věci. Super Mario Bros. Samozřejmě. Jo, a když jsi chtěl zapařit, jo, tak to nebyl, že si tamhle stáhnul z torrentu hru, jak největší Jack Sparrow, ale musel si mít takovouhle kazetku, která se odložila takhle do zádu. Dvě tuškové baterie a pak jsi to rozjel, jo. Ale byl problém, když si chtěl hrát večer, protože to nemá podsvícený display, takže jsi musel pod lampičkou, jo, to tam štelovat, tohle to nebylo to úplně komfort, no, ale zapařil jsi z Mária, vidí. Určitě mnoho z vás pamatuje ty doby, kdy jste šli na záchod a nenesli jste si nic sebou. Teda kromě toho, co jste tam šli vyklopit, že to je jasné. Jo, prostě jsi tam jenom tak seděl, jako nudil se, jo, tohleto pohodka. A dneska, jak to vypadá, to je úplná bída. Prostě v té době jsi mohl maximálně tak tahat za šourek na záchodě a ne tam sjíždět Facebook. Protože internet v té době to bylo něco. Schválně, kdo z vás pamatuje tohle? Ne, to není novej song od Skrillexe, to zase neblázní. Takhle se totiž dřív připojovalo k internetu. Když jsi měl štěstí, tak ses připojil a potom jako si čekal na zobrazení obrázků třeba, já nevím, takových 356 000 hodin. Teď nevím, co jsem udělal za rap tady, ale každopádně bylo to něco strašného a platilo se nějakých snad 7 korun za minutu, to si pamatuju úplně, jo. To prostě nádherně až úplně. Úplně exkluzivita. No, ale zase díky tomu si třeba balil holky jako úplně největší klasik. Jo, postaru klasik prostě, rozumíš? Ty vás nervózní. Dobrý den, je tam Klárka. Nechceš jít to? Nepůjdeme třeba ven? Na zmrzlinu třeba? Tak to nevyšlo. No a ne jak dneska, vlezeš na Facebook, vyhlídneš si PO, neboli potenciální objekt, jak říkají kluci. No a prostě to tam klikneš. A pak čekáš, jestli se chytí nebo ne. Je
toho samozřejmě mnohem daleko víc a vím, že ta doba jde hrozně rychle dopředu, ale o tom si můžeme popovídat třeba někdy jindy. Kdyby vás napadly nějaký věci, tak napište dolů do komentářů, co jsem nezmínil, třeba já vím, že to je hrozně moc. Budu rád, když tam rozjedeme nějakou takovou konverzaci třeba nebo takhle, třeba to použiju v dalším videu nějaký. Mějte se hezky, já děkuju za sdílení, za lajky a tady ty srandy, vždy to znáte všichni a ještě jednou, čau. Tak vždycky ona, ona. Co děláš do piče? Ty jo, já nechápu ty nervní řidiče. To je prostě, jo, na té silnici to chce klídek prostě, jo, být rozvážný a tak. Co tady chodí?